to a já chci spát normálně. Letos, vole, na svém výletě, nechci spadají na polovišti posteli od Filipa Vodka, který, vole, si rozlámal Matěj svůj postel, já chci spát rovně a dobře. No, konečně mluvíš to rozumitelně. Díváš se věcí. Když jsi spíšlí, tak Nemůžu tam s nimi. Dobře, spokoj. Nežij tady nikdo. Neboj se, my ti ji pohlídáme. Tak čau, Radek. Dívaj se jinak. Dívaj, ty máš ještě to porno měl ty tak to nechci. Jaký porno, vole. 22.05. Už tak moc? Tomiku, proč všechny vyhazuješ? Já nikoho nevyhazuju, já jenom odpravám. Kteří už prostě nemůžou a kteří už prostě odpadnou. Ale my ještě všichni můžeme. Jo, to se pojď napočítat. Ale Košík může, a ne... Buď ho, on simuluje! Neblije. No, on neblije teď, vole, ale víš to, starý. Dej mu kybel vedle postele, ale on musí vědět, že tady ten kybel má, než mu ho tu dát. Dej mu kybel probudil, propleskej ho. Zase, vole, chlape, my tady nemáme žádný koš. Rožní. No, kurva, koš. Pičo, vole, nebuď tam koš, vole. Bez sáčku, vole, ty normální. Ale Nebo chlape, nebude tam se sáčkem. A nalij mu do toho trošku vody, Tomáš, pod zpátky. Trošku vody mu tam nalijeme. myslíš? No. Daj mu tam trošku vody. No kurva, na sprchového koutu, starý. Ánky, jsou. Je tam, ukáž? No, já to bude vidět. Nahni na světě. Je tam, vole. Nejde vidět, ale to nevadí, ale určitě je tam. To tam ale je zpátky, to je pěkné. To je moc pěkné. Počkej, probudím, řekni mi. Košík. 2 košík. Kuba! No. Košík. No. Vnímáš mě? Jo. Kdybys tady chtěl, tak máš před koš, přímo vedle postele máš koš. Kdyby se chtěl vyříkat, tak můžeš. Kuba, otevři oči. Kuba, tady máš koš, vidíš ho, dívej se. Vidíš to? Kdyby se ti chtěl říkat, starý, tak se zkus trefit do toho koše, jo? V klidu? Máš tu koš, vole, zažiješ perfektní noc, starý. Ve snech tě nějaké baby přijdou navštívit, to tady tě starý vykuří, už se těšíš, tak spí. Pičo, vole, to tady je, vole, Stepnák na Václaváku. Si tady máte a dobrou chuť. Mám přeji. No počkej, ty to Branek přinesl. No a prý Radek poslal, takže panem. Máš to natočené, takže je to. Odebáš, běžte, choď do pičí. What the fuck? Tomi, ale jsme tady už sami. Co budeme dělat? Na stole. Ty zamknout? Tak zamkni. Ty vole, asi zakouřit ten vanilkový doutník. Peťo, zlačičko, mám tady vanilkový doutník a nejradši bych si ho vykouřil s tebou, ale bohužel tady nejsi miláčku, takže si ho budu muset vykouřit sám. Já vím, že ti chutnají doutníky vanilkové, ale bohužel tady nemám, takže nic to, promiň, papo. Ty zamykal, kurva, jak to, že tu jsou? Já jsem ještě nejsem zamknul. Kurva, to jsou ofrmení. No nic oči, já budu muset. A já jsem to napičete, jako že tu jste. Jo, využij. Počkej. Kdo je tam? Heslo. Mám tady Mám tu pustit G-Mike'a? Jasné. Jo, to. G-Mike řekl dobré heslo, G-Mike může. Nevím, jak já vidím, jo, je to. Zamkni. G-Mike'u, poslední úsměv, prosím tě. Tome.